Já jí mám rád, ona má ráda mě, no a tak jsme se vzali. No. Já si myslím, že to nebude tak nejhorší. To je Honza, druhej byl Martin. Reza 12 let, pak je Tomáš a tady to je Vaší. Se najdou lidi, kteří nám řeknou, a co jste si mysleli, budete mít 5 dětí. Mezi rodičema bouchly emoce. No. Našel jsem Ivanu v kuchyni, dívá se nepřítomným pohledem ven a drží v ruce nůž. 35 let spolu. Příběh z cyklu manželské etidy. Strnadovi v kinech od 19. ledna.